Většina českých žen, zdá se, není se sebou příliš spokojena. Něco je trápí, ať mají nízké sebevědomí, nevěří si, mají problémy v zaměstnání. No ale počkej, divíš se? Divím se, třeba naše paní produkční je se sebou spokojená a tak to má být. No Dámy, vy jste krásné, ale stíháte rodinu, stíháte zaměstnání. Mě nenechá domluvit. Proto máš nízké sebevědomí. Já nemám nízké sebevědomí, ale chci jenom podotknout, že většina žen, o kterých mluvíš, musí stíhat rodinu, musí stíhat zaměstnání, samozřejmě partnera. Ano. No a přitom všem prostě jsou tak chudinky znaveny, že vlastně ani své sebevědomí nemohou najít. No a přitom by na to všechno, co musí stíhat, měly být hrdé. My si o tomhle tématu budeme povídat s naším prvním hostem, kterým je lektorka kurzů pro moderní ženu, paní Martina Šimáčková. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak to vlastně je? Proč jsou ty dámy tak frustrované a tak málo si věří? Já vždycky říkám, závisí na úhlu pohledu. A vždycky všechno má minimálně dvě strany mince. A vždycky i na kurzech ukazuju, že podle toho, z jaké strany se na to podíváme, o tom si můžeme povídat. Takže tak, jak jste mluvil u toho pultíku, tak vlastně bychom mohli šáhnout hluboko do historie. Já nejsem zdaleka zastáncem takové té emancipace na slovo vzaté, ale líbí se mi, když ženy se chtějí prosazovat ve společnosti. A nějak se zapomnělo, že jestli se ženy budou prosazovat ve společnosti, tak malinko by potřebovali jsme, aby nám ty muži pomohli a ubrali nám něco z těch povinností, které jsme měli, jak se říká, na zádech jako ten baťoch, už celá, nechci říct přímo staletí, ale tak to bylo. My jsme byli ty ochránkyně rodinného krbu, my jsme se starali o rodinu, dělali jsme zázemí těm mužům, když táhli do boje, pracovali a vydělávali ty peníze. A najednou se jim chceme vyrovnat, chceme taky být ty, které se realizují, ale všechno to ostatní nám zůstalo. Tak to má být. Jednoznačně, úhel pohledu muže. Takže vlastně pod tím vším, co jste teď pojmenovala, tak pod tím si představujete termín moderní žena? Zase závisí na tom, s kým si budeme povídat, kdo se na to bude dívat. Já si myslím, že moderní žena je každá z nás, protože závisí na tom, co v životě chce dokázat a jak by se chtěla realizovat. Pro mě je moderní žena zralá, mám kamarádku 70letou, která je úžasná, svěží svým duchem, to je moderní žena. Moderní žena je i maminka na mateřské dovolené, která ale třeba chce celý život zůstat doma a starat se o ty děti, starat se o toho muže a takto tímto způsobem se realizovat v tom životě. A jestli jí to vyhovuje a ona je takto spokojená, tak i ona je moderní žena. Přestože se nelíčí, nechodí oblékaná podle posledních trendů, ale našla si ten svůj smysl života a ten realizuje. Vy jste se rozhodla založit kurzy, které by mohly pomáhat vlastně ženám, o kterých Tomáš mluvil, které mají nízké sebevědomí. Co byste chtěla v rámci těch kurzů přinést moderním ženám, jak o nich právě mluvíte? Dneska je to hodně. Těch kurzů, té osvěty, toho zvyšování sebevědomí. Já jsem se rozhodla jít tou cestou absolutně nejpřirozenější a takovou relativně nejjednodušší, ale ženy na ní zapomínají. Učíme se, jak oblékat, jak vystupovat, jak se líčit. Toho je kolem nás hodně, ale úplně zapomínáme se mít rády. A to je ten začátek, od kterého bychom se odpíchli. Mít se rádi v teplákách, se psem, na poli, u sporáku, nebát se, když ráno vstanu, tak honem se nalíčit a obléknout, než mě ten můj muž uvidí, a nebo nedej pánbu soused, když půjdu s odpadkama. Takže to bych chtěla, aby si ženy uvědomily, že každá žena je krásná svým způsobem a jsou určité příležitosti, kde se obléknout, nalíčit, aby jsme byli ještě krásnější, ale to neznamená, že to všechno je a priori nutné pro to, aby jsme vůbec byli schopné vylézt mezi lidi. Ono teda vlastně, jak to líčíte, tak já mám pocit, že to se netýká jenom žen, to se týká vlastně všech lidí, aby se měli rádi, aby měli radost ze života, protože pak, když člověk tento smysl nebo tuto radost postrádá, tak potom se trápí logicky. Ale to se netýká podle mě jenom žen. V každém případě pro jaké věkové kategorie jsou ty kurzy pořádány? My máme tu cílovou skupinu poměrně širokou, takže opravdu jsme rádi, když se nám na kurzu poskládá studentka, jak ze střední školy, tak z vysoké, absolventka, maminka na mateřské, zralá žena a i opravdu v tom středním věku. Jsme vděčné za všechny a i proto, že potom na tom kurzu se utvoří taková atmosféra, já tomu říkám takové draní peří, které tady ve společnosti chybí. A líbí se mi, když ta zralá žena, třeba ta moje kamarádka v těch 70 letech řekne, no jo, ale za mých mladých let to bylo takhle. A my zjišťujeme, že ty studentky mnohdy ani neví a netuší a někdy to chybí, protože to moudro, když se spojí s tím mládím, tak to udělá úžasnou synergii, která potom každá ta žena si z toho může něco odníst, když chce. Co je tedy ten největší problém, se kterým za vámi ženy přicházejí? Co vlastně nejvíc řeší?
Já bych řekla komunikace. Jednoznačně komunikace. Když pomineme to, že ženy se zapomínají mít rády, zapomínají si hledět sama sebe, protože každá z nás jsme ta nejdůležitější v tom svém světě, na to zapomínáme a staráme se o všechny okolo, to za prvé. A za druhé, a priori potom vlastně zapomenou, co by v tom životě chtěli dokázat, za čím by si chtěli jít a ženou se, srovnávají se s ostatními, což máme bohužel asi daný už ze základní školy. Všichni musíme umět matematiku, všichni musíme umět fyziku a tak dále. Takže pořád je v naší společnosti takové to měřítko toho srovnávání a my zapomínáme spíš podporovat, to je baletka. To je čtenářka, to je spisovatelka, ale tohle může být chemička, když teda budu mluvit s prominutím spíš o těch ženách. A tady na to zapomínáme. A jít si tou svou cestou a mít se ráda. Když jsem se ptal, pro jakou věkovou kategorii jsou kurzy pořádány, tak druhá otázka se nabízí, kolik účastníků v tom kurzu může být zaraz, jestli je to nějak omezeno počtem? Ideálně jsme to propočítávali, i v praxi nám ukázala, že těch 10. A ideálně po dvojicích, protože tam připravujeme i takový interaktivní, jakoby komunikační hry, by se dalo říct spolu, aby si povídali. Zajímavý třeba je říct, aby ta žena si nastavila, co třeba jí na sobě vadí a co má na sobě ráda. Daleko větší seznam je toho, co na sebe nemá ráda. To je paradoxní. Jako jo. A já vždycky říkám, ale je v pořádku si to ujednotit a pracujte na to. Můžete pracovat s tím, co vám vadí, abyste to zlepšila, ale jestliže si vypíchnete pár věcí, které máte ráda a budete pracovat na tom, tak stojí vám to míň sil, míň úsilí a ten výsledek je rychlejší. A je to takový víc to těžší, když pracuje člověk s tím pozitivním, než tím negativním. Mm-hmm. Vy tady stále zmiňujete vlastně termín mít se ráda. Co to znamená? Co si pod tím vlastně žena může představit? Zase závisí na tom, čím jsme si v životě prošli, ale určitě z mého úhlu pohledu je to o tom se přijmout, taková, jaká jsem, se vším, co jsem dostala od přírody, se vším, co mi dala rodina a se vším, co chci v životě dokázat. A jakmile tohleto trošičku dám do nějaké rovnováhy a vyrovnání, tak potom se můžu mít ráda taková, jaká jsem a netrápím se tím, že mám dvojitou bradu, že jsem od malička zrská a vždycky jsem byla pihovatá, všichni se mi smáli, že jsem vysoká. To byl třeba jakoby handicap v tanečních, že jo, jsem neměla partnera třeba. Tak tohle všechno přijmout a brát to, jaké to je a spíš na tom potom postavit. A ne někde se v koutku krčit, protože jsem vysoká, ale jsem vysoká. Není třeba problém dnešní ženy také to, že nebo vůbec se tím nechci žádné ženy dotknout, ale tak to se to říká a vlastně dá se říct, že s tím trošku souhlasím, že ženy si dělají starosti opravdu se spoustou věcí, které chlapi prostě takhle nad nimi mávnou rukou. Přesně, to jste řekl ale tak hezky. Choďte, já vždycky říkám, prskejte to kolem sebe a nakažte ty ženy, aby si to uvědomili, že muži neřeší sem tam nějaký ten špíček nebo něco, protože jim se to mnohdy i líbí. Jo, já přiberu a mám kamaráda, který konečně. Jo? Takže vybírejme si i muže, který nás ocení takový, jaký je, jaká jsme teda, on nás ocení, jaká jsme. Nežeňme se za nějakým tím ideálem, nějaké barbiny a dlouhonohé štíle, vystylované po plastikách. Jako. Ale chraň Bůh, žena, která chce plastiku a pomůže jí k tomu, aby byla šťastnější, ať jde na plastiku, ale ono to tak nefunguje, to víme, že jo. Bavili jsme se tady, co všechno je možné u vás v kurzech se dozvědět, nebo na jaké bázi to zhruba funguje. Pokud jsem to správně pochopila, tak je to opravdu na bázi komunikace, že spolu komunikují ženy různých věkových kategorií, různých zaměření, ano, když to tak řeknu, jakoby profesních, pracovních. Ale co ještě jim můžete dodat, kromě toho, že vlastně komunikují se sebou a že je třeba tak trošku naučíte, aby se měli rádi? Možná bych teď mohla udělat takový průřez vlastně tím, co jsme se rozhodli vlastně pod záštitou agentury Samvan, majitelky paní Lady Heislerové, vlastně v podstatě jakoby těm ženám nabídnout. Tak, v podstatě jsme přišli právě s tím, že možná je to tak trošičku taková díra na trhu, začít úplně od toho základu. My máme právě zájem o ty děvčata, které ještě vůbec třeba nepřišly do styku tady s těma vzdělávacíma kurzama, s tím sebevědomím a s tím naučit se mít se ráda a mít tu svou hodnotu ve společnosti. S tím, že nakonec jsme se domluvili, že ten materiál, který jsem schopná poskytnout, už je tak široký, že jsme ho rozdělili vlastně do 3 stupňů. Nazvali jsme to vlastně školou moderní ženy. Potom jsme si říkali, ale ta škola je taková, my nechceme učit, my chceme jenom provázet, my chceme jenom ukázat ty dveře, kterými si ta žena může projít sama. Takže odtud potom změna názvu na život moderní ženy, který už nám přijde přirozený a takovej, že vystihuje to, co tam chceme vlastně do těch kurzů dát.
První stupeň je, říkáme, pro začátečnice, kde jim opravdu ukazujeme přes barvy, tvary, líčení, přes tvář, naprosto základní věci, které ty děvčata tak trošičku ví z časopisů, ale neumí je úplně uchopit. My jim tomu podáváme takovou tou formou lehce uchopitelnou a aplikovatelnou, aby vlastně se naučili sama se sebou pracovat. Takže ten první stupeň je jako kdyby o mně a o mé tváři. A na základě toho, že si povídáme jakoby o takových laciných věcech, o takových povrchních, tak my jim ale ukážeme, jak je to důležité pracovat s tím, jaká jsem, jaká bych mohla být, kdybych chtěla, to závisí jenom na té ženě, a s tím pak můžou pracovat dál. Druhý stupeň už je o celé postavě a hlavně o komunikaci s okolím, to znamená s rodinou, s kolegama v práci, to znamená, tam už rozebíráme zase typy postav, styly oblékání a tak dále. Takže zase přes ty populární témata se ale nakonec vždycky dostaneme k tomu, že nejdůležitější, abych já se cítila dobře v tom, co dělám a k jaké příležitosti se třeba chystám. Takže to je první stupeň. To už je druhý. To už je druhý. To jsem nezaznamenala, to se omlouvám. A ještě si můžu tak třetí. No, a třetí už jsme nazvali tak trošičku profesionálky, i když to je jenom pracovní název, protože malinko nám to tam jakoby nevoní. Chceme to nazvat ještě lépe. Nicméně třetí stupeň je vlastně už opravdu o tom, aby ta žena se nebála zvednout telefon, aby věděla, jak se oblékat na pohovor, jak vlastně vystupovat opravdu v komunikaci třeba obchodní a tak dále, tak to už bude opravdu takový vyšší level. Chceme to nastavit tak, aby se nepřeskakovalo, aby jsme ty ženy jakoby protáhli opravdu takovou, skoro by se dalo říct, ženskou akademií. Ale dejme tomu, že přijde Jana, která má sebevědomí v pořádku, ale nicméně by se chtěla zdokonalit právě třeba v profesní komunikaci s nadřízeným a tak dále, tak může nastoupit rovnou do třetího stupně? Určitě. A často se nás odborníci ptají, proč my jakoby nepoužíváme víc takovou tu osnovu, takový to, co už používá se v jiných kurzech a tak dále. A máte tam tohle a tady tu odbornost tam nemáte. Říkám, ne, my se snažíme to opravdu vzít zkušenostma ze života, čím jsem si prošla a aplikovat to daleko přirozenější formou. Takže to není o tom jakoby za A, za B, za C, to musíte absolvovat, ale spíš si povídáme, co se vám stalo, jakou jste udělala zkušenost. Minule se tam paní řádově asi 50letá dáma skoro rozplakala, že prostě bezdůvodně na ní neustále nadřízený jako křičí a pořád jí to tak jakoby direktivně nařizuje a že už s ní neumí komunikovat. Tak jsme si povídali o tom, jak ona se má zachovat, protože ho nepředěláme. Je to o tom, že jestli on se chová tak, že mě se to nelíbí, tak já musím pracovat na sobě a pracovat na tom, aby vlastně s ní jsem potom komunikovala lépe a ono se to trošičku pozmění. Jako. To znamená, že, to znamená, že máte i individuální přístup k těm svým klientkám? Není to vlastně taková jakoby skupinová terapie, pokud to tak mohu nazvat? Skupinová je to do té míry, že si tam povídáme a vždycky jedna se svěří s nějakým tématem a my to tam rozebíráme. Je tam nějaká teda teorie, na které aplikuje, co všechno by se dalo, ale potom vlastně jedna řekne, ale já jsem teď zažila tohle a mně se stalo tohle a teď reagujou ty děvčata a my to tam rozebíráme a povídáme si o tom, jak příště, až se tady do té situace dostanou, z toho vyjít prostě jako královna, že jo? Trošku, jako poslouchá se to moc hezky, ale trošku nevím, jestli se ta teorie nerozchází s tou praxí v životě. Když říkáte, pakliže mám problém s nadřízeným, tak musím pracovat na sobě. Do jaké míry se to dá opravdu v životě použít tak, aby člověk z toho vyšel s duševním zdravím v pořádku, tak to myslím. Rozumíte? Já se nemusím s nadřízeným přijít, můžu pracovat na sobě, ale potom odejdu a budu mít takový komplex nebo takovou zlost nebo nějaký negativní pocit, že to nebude dobře úplně pro mě. Já jsem čekala, že řeknete, jako, abych z toho vždycky vylez. Jsem čekala to slovíčko. Tak, to jsem ráda, že jste to nepoužil, nicméně proto jsem ho zmínila, protože ono to nejde samozřejmě vždycky. Někdy prostě ten náš protějšek je natolik silný, natolik zdatný a natolik neochotný připustit třeba i naše, já nevím, právo, pravdu, komunikaci a tak dále, že prostě s tím nic nezmůžeme. Ale zase jsme jenom lidi. No tak prostě nemusíme vycházet s každým. Máme svůj svět a závisí na nás, koho do něj pustíme. A není nutné, aby v něm byli všichni. Z toho jsem se i já vyléčila. Teď se na nás určitě dívá spoustu žen, které třeba jsme nějakým způsobem zaujali naším rozhovorem. Kam se mohou ozvat, kdyby si chtěli najít vaše lekce, vaši agenturu, tak bych vás poprosila třeba o název agentury, případně nějaké webové stránky.
Tak, webové stránky, je to v podstatě jednoduché, www, bez interpunkce v kuse životmoderníženy.cz. Facebook je jednodušší, to je Život moderní ženy, tak jak slyšíte a jsme zvyklí psát. S tím, že na www stránkách je samozřejmě odkaz na kalendář, kde najdou všechny akce, rozpisy hodinové, i samozřejmě finance tam jsou, jakoby kolik je to bude stát, jsou tam možnosti různých akcí, když přijdou kamarádky spolu a tak dále. Ale co bych teď možná ještě chtěla zmínit, jak jsme se na začátku bavili o tom, že je to hlavně zaměřené na ženy, to ano, ale nevyjímaje muže. Už jsme měli třeba na volných hodinách i mladíka, který prostě se přišel podívat, protože to chtěl koupit své slečně, tak chtěl vlastně vědět, co by koupil, tak to se mi moc líbilo, takže určitě jsme otevření i mužům. Nicméně, aby žena byla spokojená a tím pádem i samozřejmě krásná, tak musí i umět odpočívat. Takže jsme zařadili do toho svého portfolia těch kurzů i workshopy výtvarné, kde budeme se realizovat, budeme tvořit, počínaje Vánocema, Velikonocema a třeba konče malování pravou hemisférou. A tam velice často ráda vítám muže podnikatele, protože je to zajímavá technika nejenom jak sám sebe zdokonalit, jak sám sebe najít, ale možná jak se naučit i aktivně odpočívat. No já si myslím, že to je výborný tip právě pro všechny ženy, které mají pocit, že to sebevědomí nemají. My vám děkujeme za představení vaší agentury, děkujeme za návštěvu, no a někdy zase nashledanou. Určitě, já děkuji za velice příjemné povídání, těšilo mě. Naschledanou. Takže, milí diváci, teď jste se dozvěděli, jak zlepšit svoji psychickou náladu, své psychické zdraví. Ovšem, někdy na nás skočí nemoc třeba fyzická, pak je potřeba se vyléčit, nemusíte používat vždycky úplně léky, můžete používat třeba různé bylinky nebo prostě alternativní metodu. A o tom bude náš samozřejmě magazín Alternativní medicína.